Nejlepší je ta zlatá střední cesta, to znamená, my jsme tady v tuhle chvíli, jestli já jsem to správně pochopil, i z toho důvodu, aby jsme nějakým způsobem si našetli perspektivy nás, to jest těch sociálně demokratických, socialistických, mládežnických hnutí, organizací, které fungují v rámci naší občanské společnosti na našem území. A řekli jsme si, do jaké míry můžeme udělat, nebo co můžeme udělat pro to, aby jsme oslovili daleko širší spektrum voličů. Já zase bych nerad tady začínal nějakou dalekosáhlou přednášku, já myslím, že se k tomu určitě dostaneme, protože přece jenom ty příčiny jsou nejenom politologické, oni jsou i historické a myslím si, že to určitě vyplyne z diskuze, jaké jsou ty hlavní důvody nebo hlavní možnosti, aby řekněme to socialistické a sociálně demokratické hnutí se dostalo více do povědomí a hlavně více do povědomí a podpůří té mladé generace. Já bych asi na začátek to takhle utnul, i když možná trošku uprostřed, a pak bych se k tomu možná, když tak vrátil v průběhu diskuze. Děkuju. Já děkuju za příspěvek a tady dobrá předávání. No, já si myslím, že bychom se o levici české, a když mluvíme o levici české, tak musíme mít na mysli levici evropskou taky a dokonce i levici globálně, že bychom se na ní měli dívat ze tří rovin. A že ta parlamentní rovina, to znamená rovina etablovaných politických stran, není jediná a taky možná není ta nejpodstatnější. Ty tři roviny, které vidím, jsou rovina politických stran a politicky etablovaných organizací, potom druhá, sleduju tady jako názory teoretika Emila Zareckého, existuje něco, čemu se říká ideál levice, představa o tom, co levice chce. Jejíž konkrétní realizací víceméně dokonalou, víceméně nedokonalou politické strany. A třetí rovina, o které má podle mě smysl hovořit, je levicový lid, to, čemu se říká ve Francii, to znamená lidé, kteří svými fakticky značná nebo většinová část obyvatelstva, které jejich toužení nebo politické instinkty, potřeby, uvědomované, neuvědomované, jdou tímhle směrem. Jak definovat ten obecný směr? Je to velmi těžké, je to, nebo není to snadné, je to předmětem diskuzí, ale existuje určitý návrh, že to má vždycky dva znaky. Protože současný vývoj celkově neoliberální pod vedením neoliberální neokonzervativců by směrem k větší nerovnosti a k postupné diskreditaci a odbourávání demokracie, tak levice je to, co jde směrem k větší rovnosti a směrem k větší demokratičnosti. To jsou dvě základní kritéria. Zcela výchozí teda nejsou vědecká, ale jako nabízí to základu na jejich rovině, ale lze diskutovat, na které lze diskutovat, s jejich pomocí předběžných pojmů lze diskutovat. A lze diskutovat tedy o těch třech rovinách. Začněme politickými stranami. Já bych chtěl trošku oponovat předřečníkovi, což pádem zneužití, protože hodně někdo jiný. Já nevidím tu současnou sestavu etablovaných politických stran jako definitivní a vůbec ne jako příliš stabilní. Proč? Protože ona ztrácí důvěryhodnost. Vemte si, jak klesá volební účast postupně, nezadržitelně. Jak klesají, zdá se tedy, že nezadržitelně. Jak klesají jako důvěryhodnost, preference politických stran v různých průzkumech veřejného mínění. To je proces, který jako nelze podceňovat, dnes už chodí k volbám v průměru méně než polovina obyvatel. To znamená, že ani ta legitimita těch lidí, kteří vzejdou z parlamentních voleb, tedy těch politických reprezentací, není tak veliká. A v případě, že dojde k nějaké sociální zvratu, krizi, sociální problematice, tak se například může stát levici velice nepříjemná věc, která se už stala v těch 30. letech, že sociální hesla zvedne někdo úplně jiný. Nebude tak jednoduché říkat, jestli bude na pravici nebo extrémní pravici, jestli to budou, dal by se to mít slovo fašismus, ale kdo chce pochodovat hrvským městem toho 10. října? Kdo, jako, ale to není jenom náš problém, to je celoevropský problém. Takže pozor,
nespokojujeme se s tím konstatováním, že struktura politických stran je víceméně stabilní a že tady že jsou prostě taková. Protože u nás ten proces sociálního třídění a sociální diferenciace je nastartován, ale vůbec není u konce. To, co teď je tady jako taková ta poloviční nebo tříštodeční neoliberální reforma, kterou prosadilo ODS parlament, to povede k tomu, že se budou lidé, kteří hlasovali od ODS až po sociální demokracii, po komunisty, tam možná tolik ne, tvrdě diferencovat. A že prostě tahle struktura sociálních politických stran přestane odpovídat potřebám a představám naprosté většiny lidí a především toho levicového. Protože ten levicový lid v Německu, to si nezastírejme, hlasoval, začal hlasovat 33. do značné míry po likvidaci a začal tedy podporovat pro Hitlera. Ten nacionální socialismus, i když to nemělo nic společného s tradicemi socialismu, tak byl brán jako jistý druh socialismu. Obyvatelstvo, klamně za cenu veliké historické katastrofy, tak k tomu došlo. Tak, prostě podobná situace není zcela vyloučená. To je první věc. Teď, když ponecháme stranu problém velikých etablovaných politických stran, to znamená sociální demokracie a komunistů, kde je jediná podstatná veliká otázka, ta hlavní, jestli se dokážou někdy dát dohromady a spolupracovat a všechno ostatní, co by tomu vedne, tak je tady otázka, že jestliže etablované politické strany na levici na tohle, na tyto pocity, potřeby, problémy běžného člověka, tak buď teda vzniká tady určitě riziko toho možného zvratu k tomu, k nějakému fašizujícímu režimu, nebo se také v případě otevření pokojnějšího vývoje docela logicky otevře možnost vzniku jiných levicových politických stran, nových, takových, které by byly schopné lépe stělesnit představu té takzvané nové levice, nebo nové levice, ono to je slovo, které se používalo v minulosti v daném kontextu. Teď to myslím v nějakém úplně novém, to znamená ne té staré, ne klasické strany. Stává se to. V Německu vznikly Die Linke, ovšem z něčeho jiného, jo, z SPD, tedy z děti se komunistické strany, který byl schopen se dát dohromady právě s nějakými dalšími levicovými skupinami, které byly mimo strukturu velikých stran. To znamená, že u nás situace je jiná, ale není vyloučeno, že k tomu nemůže dojít. Právě proto, že ta sociální situace a atmosféra se může prudce měnit. To na nejbližších 5-10 let nepočítejme s tím, že tady jako bude pokračovat ten takový nejasný. Otázka například, značná část voličstva je z nižších středních vrstev, dokonce i z dělnictva. ODS, voličstva ODS. Po těchto reformách, kam se tihleti lidé vrhnou? Drobní řemeslníci, lidé, kteří dělají ve švarc systému, kvalifikovaní dělníci, kteří dneska existuje značná zvěra. Takže to je, to vidím jako jinou takovou možnou variantu vývoje. Vznik nějakého nového politického subjektu bych nevyučoval. Jsou tady určitá jádra, máte tady stranu demokratického sociálu, ale jsou tady hnutí, která se zcela, která jsou životaschopná a která jsou velice opatrná ve vztahu k existujícím politickým stranám a která v žádném případě se nechtějí nechat teďka jen tak ooptovat. Nikdy. Hnutí, ve kterém já působím, nezákladná, které i když je úzké, jednotematické, ale patří do tohoto ranku, tak to je jako jedním z příkladů. Takže to bych já nepovažoval prostě ten stávající strukturu zadaná. Tím bych pro začátek vyčerpal ty dvě roviny etablovaných politických stran a takzvaného levicového lidu. Zůstává mě ta otázka levice jako myšlenky nebo jinak řečeno levicové teorie. Tady začíná být zcela jasné, zaprvé je to věc, která je důležitá, protože bez, už tady to v dokolení diskuzi padlo, bez určité představy, hlubší představy vývoje dalšího,